Já vás vítám u dalšího videa, tentokrát vlogu, kde si řekneme něco o malých hajzlících. Asi všichni určitě znáte takový ten pocit, že například deváťák jde jen tak po chodbě a přijde nějaký malý pakán a řekne mu nečemu ty vole, nebo uvnitř. Známe to asi každý. No a o tom vlastně dneska bude celý video. Takže Milador je zpět, vrací se vlastně s vlogama, takže je čas na pořádnou kvalitku. Plzeň! Wow! Ne, žádný pivo, jenom vlog. Známe to asi všichni. Člověk si jde takhle pod školem. A najednou přijde nějaký třeťák. Hej, uvní zbrdem. A my s tím nenaděláme vůbec nic. Že se stala ta chyba, ale. Dříve, když jste prostě šli po třídě a přišel nějaký deváťák, a byli jste prostě z těch menších ročnících, tak jste si nasazovali chrániče, aby to tolik nebolilo. A to se budeme povídat. Stejně to nepomohlo a dostali jste přes zubu. No a vlastně dneska se to trošku obrátilo. Deváťáci se bojí, aby se nedotkli vlastně nějakýho třeťáčka, který si vyskakuje. Který by okamžitě běžel za maminkou a byly by z toho potíže a nejvíc by to schytal ten deváťák. A to kdysi nebylo, kurva. Takže to se stalo, pane bože. Doma. Dáme si takový příklad, jak by to mělo správně vypadat. Máte čutě s míně! Monster kill. Tinexa! Tak to vidíte. Takhle by to mělo prostě všude. A jdete po třídě, po chodbě prostě. Jakmile malý zmrt prostě na vás bude mít keci, jako když si prostě... Budete z toho mít průser. Ale jinak by to nešlo, podívejte se, co z toho roste, chápete to? Jsou z toho malý hraní, to je prostě budoucnost národa. To nejde, to nemůžeme připustit, no tak lidi, představte si, jak je to teď. A představte si, jaký to bude potom v tou další generaci, to bude ještě horší. Zastavte to, než bude pozdě. Problém je, že s klukama by to ještě šlo. Ale do prdele, oni tam skvělejí holky. Co kurva s holkama? Nevím. Musím se přiznat, že několikrát se mi stalo, už jak jsem byl ještě menší, že ty holky byly fakt na pěst. Na pěst! Ale jak to udělat? Holku si nemůžete takhle uhodit. Nemůžete prostě ani nic říct, protože je to prostě holka. A nejhorší na tom je, že holky to vidí a oni toho využívají. Oni vidí, že když jim něco uděláte, tak všichni budou proti vám. Holka je prostě nevinátko, která za nic nemůže. Vždycky za všechno může chlap. To ale v dnešní době už není pravda. Holky to prostě vědí a chtějí prostě toho využívat. Vědí, že prostě si můžou dělat úplně co chtějí, protože jim nikdo nic neudělá a naopak vždycky to bude proti chlapovi a holku se vždycky bude bránit. Neříkám, že úplně všichni jsou stejní, to neříkám, ale někteří prostě to využívají. Takže co s tím uděláme? Co s tím děláme? Co? Napište do komentářů, abyste se vyrovnali s tím, kdyby vás takhle pozorovala holka. Nemůžete uvolnit, nemůžete nadávat, protože nemůžeš nic udělat, protože ty bys byl ta největší svině. Napište do komentářů, jak byste efektivně se prostě pustili takhle holce, která by prostě vás takhle pozorovala, dělá se z vás prdel, anebo prostě dělá cokoliv, co se prostě nesluší normálnímu člověku. Tak, doufám, že jsem rozpoutal trošku rozhovor a pokud se vám video líbilo, dejte like, anebo musíte dát like.